pravdu díš, horší už to být nemohlo. Myslíš tu trému, jo? Ale prosím tě, na to vůbec nemysli. My jsme teď přece jako ti potulní herci, co jako zabloudili v pustině, ne? Po lidech nekoukej. My jsme přece už nejmíň týden nepotkali ani živáčka, ne? To je ta situace, ta naše situace. A vypadá to, že už jste zase začísli. Fuj. No to nám teda ještě scházelo. Brr. Kdy už tam budem, prosím vás? A kde? To je jedno, prostě někde, já už nemůžu. Já už taky nemůžu. A chce se mi spát. Neblázni, vždyť bys tu zmrzla. Pojď, vezmu tě na záda. Už to přece nemůže být daleko. Počkejte, tady to poznávám. Tady už jsme přece jednou byli. K čertu. Máš pravdu. Tady jsme už skutečně jednou byli. Jenomže dneska, chápeš? Dneska. My se v té mlze motáme pořád okolo. Jako kdyby nestačily ty závěje. Ještě chumelí se k tomu. Že já s váma vůbec chodím. Že já se na to dal. No počkej, to jsi přece nemusel. Ale musel. No samozřejmě, že musel. Byl rád, že má práci, že konečně objevil pořádné povolání. Tak si tady nestěžuj a nenaříkej hned při prvních potížích, člověče. Jo, kdyby první. Týden bez světla, bez jídla, bez všeho. Dejte mi najíst. Nechte mě vyspat a já už ani nečeknu. Slibuju. Nechte ho být, vždyť on dá na ten spokoj. Stejně nic jiného nezbývá. No dovol. Mluvíš tady o mě, jako bych naříkal z dlouhé chvíle. Nebo z rozmaru. Vždyť já trpím zimou, hlady, únavou. My jsme si to na tebe nevymysleli. To holt taky občas patří k našemu slavnému poselství. Myslíš, že naši otcové to měli lehčí? No, pokud to byli takový komedianti jako my, tak těžko. Prosím tě, to byla jiná doba. No, já bych tak řekla, že už je tak 10-20 století jiná doba. Ticho, slyšíte? Co to je? To je konec. To jsou jen vlci. Vlci! Jo, a kolem dokola. Aspoň tu nebudeme tak zoufale bloudit pořád do nekonečna. Vlci jsou v jistém smyslu naše záchrana. Ano, i tak se to dá brát. Pojďte, trhejte, vysvoboďte z beznaděje. Ne, já nechci. Nekřič, stejně nám nic jiného nezbývá. Bože, odpusť nám! Prosím tě, Rozino, odpust mi, byla to moje vina. Já už ti dávno odpustila, Stázi. Ty odpust mě, že jsem tě tak dlouho nechala vařit ve vlastní šťávě. Já už tě odpustila dávno. Hej! Ticho, slyšíte? Hej! Co to je? Lidský hlas, slyšíte? Lidský hlas. Takže tady žijou lidi. Hurá! Zachráněni! A ty potvory jsou najednou pryč, vidíte? No tak to jsme si teda právě podruhé narodili. Díky Bohu! Hej, dobří lidé, bloudíme v mlze, na krok nevidíme, ozvěte se! Hej, tady jsem. A tady, už vás slyšíme. Mohl byste nám prosím říct, kde to jsme? Jste u cíle. U cíle? Před hradbami. Království Nox. To je teda paradox. Nikoli, říkám, království Nox. Budiš, já chci jen říct, my měli namířeno úplně jinam, víte? To je mi líto, ale všechny cesty vedou sem k nám, do království Nox. Takže jste tu správně, protože stejně nemáte jinou možnost. Leč by se o vás postarali přátelé vlci. Ale mně se to nějak nezdá. Trošku jste se zdrželi, očekávali jsme vás dřív. Hele, zeptej se, o co je zač. Jsem zbrojnoší ctihodnosti a vyhlížím zbloudilé komedianty. Chcete říct, že vyhlížíte nás? To není náhoda? Tak to teda skvělé, díky vám. Neděkovat, byla to moje povinnost. Mám to v popisu práce. Povinnost je povinnost. Kde já tohle už slyšela? To jsou divné řeči. Stateční rytíři odpust. Dosud jsme se nepředstavili. Jsme komedianti, jak jsi to poznal. Jsme pocestná, počestná herecká společnost. Takže komedie, čili šaušpíl, čili divadlo, to je naše živnost. Souhlasím. Jak prosím? Souhlasím, víme o vás. Ano, ovšem,
Takže kvůli kumštu a sem tam také kvůli žvánci táhneme od štace ke štaci, od města k městu. Teď ku příkladu přicházíme z jižní. Utíkáte. Jak prosím? Utíkáte před morem. Vy tedy víte... My víme všechno. Takže my jsme zachráněni vlastně jen tak na půl. Ne rovnou naopak, že? Moru jsme unikli. Mlze jsme unikli. Vlkům jsme unikli. A i ponorkové nemoci jsme unikli. Abychom nakonec svému bídnému osudu neunikli před těmito skvělými hradbami. Jak to? Co to povídáš? Mám pravdu, pochop. Ti nás nemůžou pustit dovnitř. Nějaký vandráky, kteří přináší kdo ví jakou infekci, si nikdo nepustí do baráku. Nebuďte směšný, brána je do kořán. Co pak vy se nebojíte moru? Nebuďte směšný, račte dál. Vy nás opravdu pustíte? A můžeme u vás hostovat? Můžeme hrát na vašem vínku? Taková je vůle její ctihodnosti. Tak tedy máme v repertoáru 3 hry. Potřebujeme právě ty 3 hry. A odměna? Jaká bude naše gáže? Nepředbídejte. Zůstaňme zatím při tom, že krčma je vám k dispozici. Spokojeni? Hele, mně se to nějak nezdá. Blázníš? Pojďte odsud. Sotva jsme vyvázli. A kam chceš jít? A kam chceš jít? Do mlhy, do bažin, do nejistoty. Tady máme svý jistý. Však právě. Co se ti prosím tě furt nezdá? Vždyť nás tu chtějí. Můžeme hrát. To jsme mohli celkem vždycky všude. Ale podívejte tady nad branou, ten divný nápis. Zanevší naděje. A transparenty, ty z toho naděláš. Transparenty už přece dávno nic neznamenají. Kde to žiješ? Nemáš pravdu, pojďme odsud. Prosím tě, nech toho. Sotva jsme vyvázli. Tohle se nás netýká, to platí zločincům a darebákům. Jakože tady nemají žádnou šanci. Záleží pouze na vás. Já jsem komediant a žádný polární cestovatel. Já chci hrát. Jo, moje řeč, já jsem taky komediant a žádný kromě pro místní fauny. Slyšeli jste, krčma. Krčma připravená pro nás. Tak o čem diskutujete? Já chci bydlet a basta. A já mám hlad jako vlk. Dej pokoj s vlkama, to už je za náma. Tak teda mám žízeň. A jako ty mraky, co se tamhle nad náma stahovali, abys věděla. A teplá polívka. No to je vidina. A teplá postel. Vzpomínáte, když jsme naposledy spali v suchu? Pane, dovolte, ráda bych vaši nabídku jménem celé naší společnosti vděčně přijala. Výborně, tak tedy za mnou. Následujte. Doprava, prosím. Ještě jednou doprava. Tak. Teď rovně. A pozor, teď průz doleva. A pozor, teď to půjde z kopce. Dámy a pánové, jako kancléř království noci zahajuji dnešní poradu. Za prvé mám čest vám všem tlumočit pozdravy její ctihodnosti. Díky, excelence, díky. Za druhé, prověření hesla, prosím. Victoria Noctis. Děkuji vám, správně. Victoria Noctis, čili vítězství noci. Výborně, takže nyní můžeme bez obav přikročit k vašim zprávám. Jak pokračují přípravy, prosím? Kdo začne? Když dovolíte, s radostí vám mohu oznámit třeba já, že přípravy na konečné vítězství noci jsou v plném proudu. Náš model je hotov, dokončen, dořešen. Zbývá to už jen malilinko doladit. Nicméně model, podle kterého stvoříme nový svět, je na světě. Ano, svět jak má být. Žádné rušivé zvuky, žádná harmonie, žádná melodie,
Žádný zpěv? A barvy rovněž. Žádné. Žádné spektrum dlouhé kuličky, žádná pestrost, žádná barevnost. Schál jsem tónu a barev je konec. Dosáhli jsme absolutní bezbarvnosti a rozladěnosti. Vyváření našich ponožek, triček, kapesníků, pohromadě a v jednom kotli. Než dosáhli tak dokonalé bezbarvnosti, co to děláte? No, zíráme. Jo, zíráte. Taková nádherná šedost. Všechno bude takhle šedé. A stejné to bude brzy i s naší budoucností. Co s budoucností? Už naše přítomnost bude takhle šedivá. To budete teprve zírat. Tak nádherně špinavě šedivá. Potlesk, prosím, to si zaslouží potlesk. Vás, pánové a dámy, Viktorianoptis, království noci vám nikdy nezapomene vaše zásluhy. Můžeme navázat, ani v dalším ohledu jsme nezůstali pozadu. Paměť, prosím pěkně, paměť, ta nejzáludnější a nejodpornější brzda pokroku je ztracena. Tomu se ovšem rád připojím. Víte, že v tomhle ohledu nejsme žádnými průkopníky, o to již před námi usilovali mnozí. Na rozdíl od nich, nám se však podařilo vyvinout něco mnohem účinnějšího. Jednoduššího. Již žádné překrucování historie, žádné podělání dějin, prosím, již žádná cenzura pamětí, natož pamětíků. Kde pak? Pěstujeme růže, dámy a pánové. Ano, růže. Ekologie přece heslem doby. V zahradách její ctihodnosti jsme vyšlechtili, držte se, šedivou růži. Šedivou? Zajisté. Nazvali jsme to, aby se to dobře pamatovalo. Rosa skleróza. Rosa skleróza. Stačí jediné vdychnutí omamné vůně a paměť se ztrácí, souvislosti se ztrácí, soudnost se ztrácí, prostě úplně všechno se nám ztrácí. Vychytráci? Rosa skleróza. Že je to skvělé, gratuluji vám. K čemu paměť? Pryč s ní, co si... Chtěli jste se nejspíš zeptat na deformátor. Dokázali jsme to. Máme přístroj, který totéž, co mokrá houba, popsanou tabuli, dovede z minulosti. Smažeme ji, zborové čmouhy, pokud vůbec něco. A dá se začít pěkně od začátku. Smažeme tu příšernou, hroznou minulost lidstva, abychom ji konečně nahradili něčím důstojnějším. My dáme prostě nový směr všemu. Nejenom současnosti, nejenom budoucnosti. My změníme dokonce i minulost. Nádherná špinavě šedivá. Zbývá to už jen malé lidko doladit. Ale jdou se udělat na těch 3 hrách, víte? Změna děje přímo na place. Se budou komedianti divit. Už se těším. Tedy pánové, vy si přímo kolorujete opomník. Vaše jména budou vytesána zlatým písmem. Šedým, promiňte, temně šedým. Ovšem, že samozřejmě šedým písmem do šedého obelisku. Excelence, herci právě vstoupili do království noci. Sám jsem je navykoval. Přesně podle plánu cílenosti. Půjdeme. Myslím, že blíží-li se takto historický okamžik, je to dostatečný důvod, abychom přerušili toto mimořádné shromáždění. Vážené publikum, hrát pro nás to je unikum. Zvlášť pro tak vytříbený vkus máme tu první
A to je král? Jo, Herodes. Jak tygr lítá po hradě. Řekl bych, že není zrovna v náladě. A to má, vidíte ty květiny? Právě dnes svoje narozeniny. No to je ale vážně pech, to by mi vzalo taky dech. Že právě v tak přeslavný den musí být takhle rozladěný. Nezávidím mu ani málo. A co pak se mu vlastně stalo? Že by mu někdo něco z rodiny? Nevím, já neviděla noviny, ale tuším náhodité as. Zdroj nejspíše Herodias. Už zás. Choď jeho královna? No to snad ne. Sváděče na ženy, jak laciné. Mává s ním div ho nebije, taková je to fúrie. Ale to snad... Věř, je to tak. Král nekrál, je to maniak. Teď už jen sklízí, s čím si dál. Je to ubožák spíš než král. To jsou mi věci po ránu. S tím přišel Jan od Jordánu a řekl mu to na rovinu. Ty jsi neměl ohled na rodinu. Já mám mít ohled na tebe, vždyť už to volá do nebe. Jak se tu s lidma zachází, jak se tu právo obchází. A Bůh má jenom přihlížet, jak mícháš lež od A do Ž. Tvá chod je ženou bratra tvého na tom, že není pradit zlého. Běda, když takhle smíš být král, tak proč bych to taky nedělal? Když tohle projde elitě, já mám říct jinak, určitě. To necituje zrovna přesně, leč stejně znělo to dost děsně. A to si Jan chtěl hrát na proroky? Za to mohl dostat tak 3 roky. To by si přece žádný král jenom tak líbit nenechal. Král? To byl chlap, toho nic nevzrušilo. Za to ta ženská tu to rozlítilo. Žalují to jako červotoč, to směl vidět ten kolotoč. Tak ty si troufáš na hlavu státu, což pak nevíš nic o majestátu a ještě o mě otíráš si ústa. No to je příliš taková neústa. Sem ke mně stráže, král vám rozkazuje naložit s tímhle tak, jak zasluhuje. No co je? Opakuju stráže. 1, 2, 3, šup s ním do žláře. Člověk by rozskočil se zlostí. Ale má královna, už scházejí se hosti. Teď už je si oddanosti, dositosti dosti. Už přichází sám král Herodes. To bude teda super ples. S tebou, aby se člověk bál, že propásl by celý bál. Ať je král! Ať je král! Děkuji, děkuji, děkuji. Vše vděčně kvituji. Já pocty miluji. Však cítím-li se sobě psance, rozptylte ten můj pocit stance. Čím jiným má-li někdo právo útočit na mé city, bravo. Ať učiní to, ale jednoduše. Ať povznese se má královská duše. Silidné smysle, jasná věc. Tak samozřejmě na tanc. Salomé, slyšíš, král tě žádá. Ta tančí, no to je paráda. Salomé, slyšíš, žádám tebe. Tvůj krok jak mohutný, anděl z nebe. Nechce stoupit teď mezi nás. Salomé, pospěš, už bere mě za vzdělání. No jo, když si tak dojde, tak prosím, milý Herode, já tančím ráda, to máš kliku. Záleží ovšem na publiku, nakolik umí posoudit, rytmu svých krůčků ocenit. Avšak dovol, ať svůj obličej zahalím raději. Hudbo, hrej. Děkuji, děkuji, děkuji. Salomé, já vás miluji. Salomé drahá, díky vám, slzy dojetí neskrývám. To fakt náladu promění, když se tě dotkne umění. Vyslovte, jakou odměnu žádáte všechno sežen, i bez ohledu na mě. Království půl já dal bych vám, to slíbím klidně, přísahám. Vy mě snad máte vážně rád? Co si však honem? Co si přát? Já nevím. Žádej si křtitelovou hlavu. My oceníme tvoji snahu. Matičko, to snad ne? To by bylo dost nevkusné. Nevkusné, dítě nehodné. Víš, o čem mluvím, nebo ne? Salomé, já, králova žena, jsem byla Karlem Janem osočena, zpochybněna, rozčílena. Salomé, kam ti oči plavou? Za to se u mě platí hlavou. Tak teda dobře.
Milá máti, když se to teda musí státi? Králi, váš dar hodí se. Chci hlavu Jana na místě. Ach běda, co to za nápad? Chápu, tebe by nenapadl. Je ale nutno přece vždycky myslet a jednat politicky. Nejen co si kdo umá. Zvážili jste to, Salome? Jak vražda řezdí jméno mé? Jiný dar nechci! Ne a ne! Zlatem tě zahrnu, mám ho dost, jen nechtějí tuhle ohavnost. Hleďme, že bychom se báli, jen odvahu náš nerozhodný králi. Královské sliby plní se. Něco má ležet na míse. Kam to ti chlapi odchází? Ti plní jenom rozkazy. Salome si tančí dál. Co pak bys chlapče nečekal? Bál jen jednou do roka. Už nesou hlavu proroka. Máš nesem, který ty kamarád, co pak tím získal posmrtnou slávu? No počkej, brzdí, nepřisazuj si, nech to, ať nesou ti druzí. Stejně to nechápu, chudák pan král, proč ho ten prorok tak provokoval? Nejsi už byl s tím hodnocením, já to reálně docela cením. Přítel však byl boží, prorok a ten vždy boží, falešné ideje, zajeté koleje, dodnes nám hovoří, král si se mohl křtitele dát popravit na těle, kdo ale že jde též o duši, živoří zbaběle, pozná se po ovoci, jaké kdo slouží moci, nejčistší motivy, život ti pokřiví, bez boží pomoci. Bez boží pomoci. Dost, pryč! Tohle musí pryč! Vynikající, ta hlava na té míse, to se nám povedlo. Díky, pane. Ale ten konec, tady ani nemusíme nic měnit, až na tu píseň. Snad jiný nápěv byste doporučoval? Ale kde pak nápěv? Přemýšlejte! Ten zpěv je tam úplně zbytečný. Zrušit! Neměnit! Zrušit! Vítejte v království noci vzácná sídlo. Vy tady osobně, jaká čest pro nás. Ale to jste mohla vyřídit písemně. No, ale když už jste tady, rád svolám mimořádné shromáždění, aby si všichni mohli vyslechnout tu příznivou věštinu. Řekněme za hodinu na náměstí, souhlasíte? Počkejte, kancléři, neplánujte, si budoucnost je nejistá. Oj, ctihodnost si nepotrpí na žerty. Nikdy nežertují, kancléři. Budoucnost a nejistá, říkáte? Ale to je přece pevně v našich rukou, madam. Ta je jistá jako tma v noci. Ta je naplánovaná do puntíku nájdovená, madam. Kde pak nejistá? Připravte se na nejhorší. No ovšem, ale to je přesně podstata našeho plánu. To je náš záměr. Budoucnost přinese už jenom zhoršení. Jenom zhoršení, no to je nádhera. Jinými
slovy, my už jsme na takové výši, že už další vzestup ani vyvěštit nedokážete. Nikdy nežertuj, kancléři. To mě ovšem znepokojujete, dámo. Království noci je věčné. Noc je věčná. Chápu, nejste první ani poslední. Už brzy zavedeme základní změny. Barvy, zvuky, dějiny. Všechno dáme do pořádku. To se budete divit. No má ústa, prý tu máte herce. Ano, vždyť najít to právě zkoušíme v měřítku malém, než to spustíme v měřítku velkém. Celostátním, celosvětovém, mezikontinentálním, meziplanetárním. Uklidněte se, stejně všechno bude jinak. Ne, bude to tak, jak říkám já. Její ctihodnost už rozhodla, víte? Její ctihodnost podléhá zákonu. No to jste si ovšem dovolila hodně. Její ctihodnost sama je zákonem. Victoria Noctis. Vítězem bude někdo jiný. Mlčte, ženská! Vy se ale přesete, kancléři. Vznešení kancléři, nerad vyrušuji. Deformátor je však už připraven a herci začíná. Vážené publikum, hrát pro vás to je unikum. Zvlášť pro tak vytříbený vkus máme tu druhý extra kus. Na téma, které je dost známé, však uvidíte, začínáme. Představte si mocnou říši a krále, jenž pro změnu slyší na slavné jméno Darius. Musíte ovšem odtud kus najít a do minulosti. Bylo to centrum vzdělanosti a politické kultury. Nosili jste tam mundury, no něco jako tady on. Jméno té říše, Babylon, a ten král, moudře královal. Nerad bych tedy žaloval, říkám to jen pro úplnost. Sbor poradců měl, na to byl skvost a výkvět, lstivosti a zášti, ukryté pod skvostnými plášti. Byly to možná veselé kopy, jen po moudrosti ani stopy. Bané, to není přesné. Na nich bylo nejvíce přesné, že pro sebe měl moudrosti dosti. Králi však házeli z ní jenom kostky. Furt mu mazali metky kolem huby. Překroutit uměli všecko na ruby. Ovšem je sobě k vlastnímu plus. V mínusu zůstával jen Darius. Vznešený krále, slov se nedostává, až k hvězdám sahá tvá vznešená sláva. No jasně, to řekl krásně. Vznešený krále, jak to říct mluve, má moudrost, září nad Babylonu. No to řekl směle, skvěle. Vznešený králi, jak to jen vyjádřit? Tvá věrnost nebeský má třpit. No to řekl přesně, děsně, krásně a směle. Tak to furt kouleli diplomaticky, jedno nechtěli myslet kriticky, dokud mezi ně nepřišel mládenec jménem Daniel. To bylo najednou kritičnosti a vlastenecké horlivosti. Co je to za mém moresi? Sedíte, že král pohlesí. My jsme tu doma, nám to dost pálí. My nejlíp víme, jak radit králi. Co se dá dělat? Musíme směle likvidovat tě, Daniela. Král však je jeho rady rád, tak jak ho chcete odrovnat? Musíme vymyslet nějakou lež. A už to mám. Králova čest. Danielem bude znevážena, uražena a ponížena. Chápete? Změna kýžena. To je nápad skvělý. Kdybys to slyšel, Daniele. Král nám od něj odpomůže a nám to zase může. Ať stane se, jak všichni radíte mi. Slyš, Babylone. Každý v této zemi, kdo jinému by čest a slávu vzdával, můj majestát jim spupně zanedbával. Před jiným pánem klikal na kolenou a počítá s odplatou zaslouženou. Ne, že by chtěl být nějak zlý, a počítá však slavou být. No to je teda nadělení. No to je teda zvláštní mrav, na jakém asi oddělení vznikl tenhle paragraf.
Neznalost zákonu neomlouvá. To se mi právě nezamlouvá. Jestliže zákon právo znásilňuje, o neposlušnost si tím koleduje. Králi, pane králi, tak jsme ho nachytali, Daniel je pěkně podlý. On se prosím klidně modlí ke svému hospodinu. To vy budou mít hostinu. Ach, proč pak, Daniele? Proč byl tak nerozvážně smělý? Ty jsi před sebou měl skvělou kariéru. To jsem mohl aspoň předstírat nevěru. Já s tebou byl tak spokojený. Teď však musíš být předhozený. Znáš přece to nařízení nové. Musím tě vhodit do Jandelgové. To už tady dneska jednou bylo, že král vlastně zaskočilo. Co zaskočilo? Zotročilo jeho vlastní lidské slovo, když chtělo být zákonem. Dariovo, Herodovo. Král svým vlastním otrokem. To jsou vážně paradoxy. Pozor, ticho! Zpívá kdo si. Deformátor pracuje přesně podle programu. Pozor, teď ono se musí chvíli počkat, až to pípne a blikne. Víte, ono to chvíli trvá. Teď je teprve hotov. Hotov? Což znamená konkrétně co? Což znamená, že je na cucky. Cože? Deformátor je na cucky? Nikoliv, Daniel, prosím, Daniel je na cucky. Ach, to se mi ulevilo. To bylo strašné, jak to hráli ti komedianti. A ještě něco k roupitění. Excelence. Šedá růže přes noc rozkvetla. Máme jí plné skleníky. Na každého se dostane excelence, na každého, i na ty komedianty. No sláva, díky vám, bratři a sestry, teď už hrajte, co je libo a jak je libo.
svodný králů, zdá se, leč jeden druhému tak podobá se. Už nás tím všechny unavují, jak se většině naparují. Jeden jak druhý, už je to nuda. Na pohled nobl, uvnitř pochuda. A hele, koukej, další před. Pro pána krále ušetří mě toho zážitku zdratného. Co se zase chystá mdlého? My přicházíme zdaleka, hledáme váš člověk. Jo, poddaného, vládnout chce se, tak to jste na správné adrese. Z Rovínka jsme si říkali, co bychom za to nedali, jestli by někdo nepřišel, kdo by nám znovu poroučel. Nás to tež přání přivádí. V dávných knihách se uvádí, že jednou narodí se král, jakého by se nenabál. Svět ani v nejkrásnějších snech. Má to snad nastat v těchto dnech? Jeden právě narozený král. No to bych teda nečekal, že králové se budou chtít jinému králi poklonit. Tady jste sice v centru vzdělanosti, zbožnosti a horlivosti. Nic víc tu ale nehledejte, spíš betlémě, tam se ptejte. To je ta díra, za kopcem. Tak děkujem, pánové jen. No to jsem neviděl, viděl jsi to? Z králi se snad roztrh pytel. Myslíš si, že to bylo vážně? Nebo jen tak polovážně? No, to bych sám věděl moc rád. Pojď, budeme mě sledovat. Nezbloudili jsme v téhle tmě. Prosím vás, jsme tu v Betlémě? Výborně. Mohu se ještě ptát, kde je tu zámek anebo hrad? Promiňte, nerad bych zdržoval. Kde je ten právě narozený král? Vy jste, pane, tak velmi sdílný. Smíme nahlédnout do vaší dílny? Co pak to tady vidíte? Co pak to tady vidíte? Ze dřeva si zbíjíte? Teď zbíjím jesle. Potom spíš bude potřeba stesat kříž. Jesle a kříž jsou dary národu. Tomu dodává lásku, svobodu. Vy máte teda náladu. Řekněte, kudy ke hradu? Ty dary mají jeden jako druhý. My dřevě stejné, letokruhy. Hledáme právě zrozeného krále. Kde je tu zámek? Pak si mluvte dál. Nedělejte si bázi země. To hledejte v Jeruzalémě. Odtud nás právě poslali, když jsme se ptali. Kde je ten právě narozený král? Říkáte, právě narozený král? Zrovna jsem někoho ubytoval. Ona byla snad těhotná, ačkoliv byla svobodná. No ale provázeli grosy. Pánové, to jsou paradoxy. Slyšíte? Zpívá grosy. Jo, to je tam z našeho chlíva. To teda schválně, poslechněte si. Tady se dějou moc divný věci. Ty na to prostě nestačíš. Přiznej se, šmejde. Tohle já nechci vidět. Tohle nebudu poslouchat.
zpívají 50 straníky zpěvu. To už je nějaká sabotáž. Hrůza! To jsou krásné šedé růže. Hrůza! Katastrofa! Překročí! Než na policející hodnostní noci! Vždyť já vám to říkala, přijde ten, který maří skutky ďáblovi. Já nevím, ale koukej, toho světla najednou. To mi co si připomíná. Cítíte to taky? A co? Takový zvláštní pocit. Jo, já se najednou cítím jako doma. No podívej, to je kostel. Vždyť my jsme doma. Slyšíte? Ticho.
vyhání každou lež. Vánoce zvěst. Rozumíte i, že láska není jen bezmocníci. Vánoce jsou časem radosti díky boží milosti. Narodil se jako dítě, chlívku ovce jesličky, blazeně kdo vítajte, třeba že jsi maličký. Narodil se v temné noci, vystrčený ze dveří, dozná jenom sílu moci, na poměru láteří. Ale na tvá hvězda svítí, ukazuje dobrý směr. Ty jsme vedle, ty jsme vždycky, zvládí náš černý děl. Vzpomínáte, když jsme taky říkali básničky? No jo, dodnes si to pamatuju. Jenže co pak jsme tenkrát měli po děti, jak osobně se nás to bude týkat? Vždyť jsme byli jenom děti, jen se na ně podívejte. Nemohli jsme mít pojetí, jaké nás čeká prokletí. Ba ne, naopak, neměli jsme ani zdání, jaké nás čeká požehnání. Ale jak se to prosím tě týká nás? Co myslíš? Co myslím? No právě, to ti nikdo neřekne a pak se v tom vyznají. Takhle se nedá hrát divadlo. Ale děvenko, tady už přece nejde o žádné divadlo. To právě končí. Musíš si počkat leda na přes rok. Divadlo končí, scénář končí, teď už musí každý sám za sebe. Scénář nám nemůže obsat
Státního fondu poděbradských vánočních divadelních her. Podivuhodné království, jak jste viděli, nepatří vůbec k těm jednoduchým kusům, ať už proto, že tam je několik dvojrolí, troj a více rolí a ještě těch jinotajů a kolem klasické vánoční scény jsme se vlastně jenom tak myhli a ten konec tak trochu otevřený. Království noci sice padlo, happy end to ano, ono to ještě nějak není všechno, ono se to ještě nějak týká nás, jak se to propojuje a kdo je tu vlastně divák a kdo je herec a co my s tím a co my s ním, totiž s tím, co jsme ho vlastně ani dneska v těch jesličkách neviděli. Otevřené konce nás, myslím, trošinku znervóznují, člověk musí přemýšlet, co tím autor chtěl říci a jestli se snad po mně nechce, abych ten konec nějak já domyslel. A většinou je to ještě nějak zašmodrchané. My máme radši věci uzavřené, jednoduché, když se věci končí a mohou se odložit, když se knížka přečte a strčí se do knihovny, když se betlémek po babičce zase v lednu složí a dá do skříně, ať je tam až do dalších Vánoc. Hlavně už na to nemyslet a neřešit. Tohle asi už víte, že v našich divadlech čekat nemůžete, nečekejte, tohle to nechceme. Klidně nad nimi přemýšlejte a domýšlejte, klidně si lámejte hlavu. A hlavně si nemyslete, že až bude zase leden, tak se všechno to vánoční končí a až do dalších Vánoc zase jakoby nic. Ten příběh, snad jste pochopili, pokračuje mezi námi, v našich životních komédiích, tragédiích i fraškách. A v nich si buďte jistí, že, jak jsme to zpívali, neskončí fiaskem, velké věci zažijí, kdo se orientují na boží režii. A na připomenutí toho tu pro vás něco máme. Slyšeli jsme, že Rosa skleróza rozkvetla, doběla a nejenom doběla a jsou jí plné skleníky, tak něco z těch skleníků si můžete odnést i vy domů. Děti, prosím, aby teďka sem přišli a roznesli růže do každé rodiny. Tak jedna, možná na někoho nezbyde, zase tolik jich není, tak ale nezlobte se. Já mám problém, že já tam po 3 říkám, já jenom říkám, potom říkám, Aby se neodešli domů s prázdnou a něco vám to divadlo ještě chvíli připomínalo. Jsme na konci, dětem děkuju za jejich službu i všem, kdo se zase na přípravě dnešního divadla a všeho kolem podíleli. Je to podobné jako vždycky, snad s menšími obměnami. Hudební doprovod zajistili Jakub Plounek, Vojta Záhora a Jakub. Dopilovávání přednesu a písniček jako obvykle Jana Povolná, Hanka Šíková. Další připravovali balíčky, zajišťovali servis, kulisy. Včera na generálce pomáhali ledacos dalšího. Těch jmen je spousta, takže nebudu jmenovat. Všem děkuji a snad nejenom za sebe, ale i za vás. Vám děkuji, že jste přišli.
Další sváteční shromáždění budou jako obvykle úplně ne, 24. na Štědrý den odpoledne od 16 hodin, zde bohoslužby štědrovečerní se svíčkami, muzikou. Výjimečně dopoledne bohoslužby nebudou, i když je neděle. Boží hod pak bude 25. normálně a pak 31. také normálně bohoslužby. Zakoupení, jako obvykle touhle předvánoční dobou, jsou evangelické kalendáře a sbírky čtení na každý den na příští rok. Kdo jste četl sborový dopis, tak jste tam viděl takovou mini recenzi na knížku Kázání z hospody a rozhovorů faráře Štěpána Hájka, takže i ta je k zakoupení. Teda při vycházení doporučuji. A až budete odcházet, můžete přispět do sbírky na potřeby sboru. To je z ohlášení snad vše. Je dnes třetí neděle, to obvykle míváme po bohoslužbách kávu a už tradičně při této příležitosti divadla máme nejen kávu, ale i svařené víno, takže jste zváni, neodcházejte, je vše připraveno venku na zahrádce. Když zaspíváme poslední píseň, tak prosím, abyste povstali a slyšíme se modlitbě.